trošku. Pokud jde o záznamy, tak jako minule, dovolím vyžadovat pouze zvukový záznam. Tak, pan Bojska. Thank you.
se zajišťovala ta stopa biologická? Zajišťovala se určitě biologická stopa. No a pokud jde o ty stopy na roce samotné, to se týkalo jakých konkrétních stop? Týkalo se to nějakých asi sešenutí nebo stop obuvy nebo něčeho podobného. Je to specifikovaný tom protokolu, já se přiznám, že už přesně jako nevím. Mm-hmm. Čili byla to trasologická stopa? No? Nevím, jestli se zajišťovala trasologická stopa, ale je to možné. Vy jste se předtím výsledkem nějak nepřipravila na tu situaci, že teda se budete No, jestli jsem si měl přečíst ten protokol, tak ten jsem se nečetl. Dobře, takže samotný... Protokol jsem vypracoval, podepsal a v tuto chvíli už mám jenom paměti. To, co si vyvolám z paměti, tak to vám tady říkám. Takže samotný ten náskok té osoby na vozidlo, to jste neviděl. Ne, jako policista, kriminální policie, vyšetřoval to. Takže jste nehledával jako technik? Ne. Můžete popsat, co si pamatujete, jak to vozidlo vypadalo, to poškození, nebo zjistil jste, pamatujete si, jestli bylo poškození? Bylo tam nějaké promáčnutí. A to kde? Myslím si, že to bylo na té motorové části. Na té přední kapotě. Na té střeše snad byla stopa jenom po něčem, jestli po té obuvi nějaká šmouhá šmíra. Šmouhá šmíra nebo něco takového. Ta guma. Já jsem jenom psal a je tam napsáno, že ten protokol vyhotovil policista, má jméno, je tam nějaký kriminalistický technik, obvodní ředitelství Praha 1, a ten kriminalistický odebíral stopu, já jsem mu řekl tady, odebíráte stopu, určitě tu biologickou jsme brali, zřejmě tu trasologickou, a dělali to dokumentaci. Když jste byl na místě, byl tam pán Žalovaný v tu chvíli, když jste ho zapravdu? To nevím, já vím, že ty osoby jsem si všiml v té demonstraci, velmi výrazně tam vystupoval i s těma plionama a podobně, ale pak jsem se jaksi věnoval tomhle tomu, že nevím, jestli tam jakoby se zdržoval, nebo, ale je možný, že tam nebyl, protože, nevím, jestli že to tam je uvedený, jak tam byli si, že to bych moc spekuloval. Ne, já si vás tam, jestli byste viděl, nebo? Já jsem ho, pak tam byl určitě, určitě ho asi někdo odváděl, ale jako... Já jsem si chtěla, ptala se z toho důvodu právě, jak se choval, pokud jste ho viděl. No, choval se... Choval se divoce, takový zkontaktoval. Pane Světkoště, prosím vás, ty střeše toho policejního úřadu, vy jste říkal, že tam byla jedna asi čmouha teda, byla tam nějaká promáčka na střeše? Vím, že byla promáčka. Ale nejsem schopen říct, jestli byla, myslím si, že byla na tu přední kapotě, no, ale nevím jistě, jestli byla i na střeše. A nějaký poškozený na střeše, to jste si všimnul? Odkazuju se na ten protokol. Dobře, takže to je další. Dalšího panu Čelka, prosím, máte nějaké otázky? Já bych vás chtěl poprosit, kdy jste byl v době mého skoku na to, jenom jste tam? Na tom náměstí. V té střední části, na tom Václavském náměstí, kdybychom se bavili o tom hodníku tam, nebo tak spíš v té polovině k inkriminovanému vozidlu. To znamená, od sochy sv. Václava k Palachovi nějak mezi na tom ostrůvku, nebo? No. Jo. Děkuju. Pak bych se chtěl zeptat, viděl jste protokol o poškození vozidla, nebo víte, jak tam bylo to poškození, jak jste tady říkal? Je to tak? Viděl jste ty poškození? Jestli jste viděl ty poškození, které říká, které já jsem, tam... Já jsem to vozidlo prohlížel a spisoval jsem protokol o legálním místačení. Předpokládám, že jste studoval spisat. Viděl jste? Já právě si chci zeptat na to, jestli jste i natáčel ty dané věci a fotil jste je, nebo to byl technik? Kriminalistický technik. Mm-hmm. No. A teď se vás zeptám, eviduje policie stav vozu, jak ten vůz je? Jak to vypadá, to znamená, pokud si policista přebírá vůz,
Není mi známo. Není vám známo. Vyjezdíte s tím Juze? Ano, jezdím. A evidentně... Já bych vás usměrnila, tyto otázky nebudete klást panu svědkovi, ty mu nepřísluší. A na tyto otázky vám odpověděl řidič toho vozidla při minulém ničení, ano? Rozumím. Takže budete klást otázky pouze takové, které může svědek zodpovědět. Ne, já... No, rozumíme si. Rozumíme, jo. Mně šlo to, pokud pan byl u focení těch přímo u toho focení, tak mě jde o to, jestli dokáže posoudit, zda to už bylo poškozené, nebo zda jsem to poškodil já. To je otázka, jestli tam máte evidenční knihy v těch autech. Podle mého názoru ty stopy byly čerstvé, to znamená, nebyla to nějaká zaprášená šmouha staršího data. To znamená, že všechna místa, která jsou protokolu jako poškozená místa, ano. Na těch všech místech byly mé stopy. Tak bych to právě. Jestli vaše to neví. Jo, stav toho vozidla byl takový, že mělo stopy na přední okně, na předním výku motorového prostoru a na střeše. A ty stopy se jevily býti čerstvé. Dobře. Ať už se bavíme o případném promáčnutí, který bylo zřejmě na potě, nebo na stopách, který byl na střeše. Já se tam má a policie. Ta biologická stopa taky byla. Má policie k dispozici kompletní videa, které by mě usvědčovala z toho, že jsem na daných místech byl. Má policie to nevím. Nevíte. Dále bych se vás zeptal. Což je asi tak všechno. Dobře. Ale to jsou svědečné náhradu, kdy jich znamená, protože žádná svědečná je samozřejmě odejít a jestli je tam pan Svoboda na chodbě, tak toho bych poprosila, aby přišel, jo? Děkuji, ve stranu. Že vaší povinností je mluvit pravdu a soudu nic nezamlčovat, jinak byste se dopustil trestného činu křivé výpovědi. Máte právo odepřít výpověď v případě, že byste sobě nebo osobám blízkým svoje výpovědi způsobil nebezpečí trestního stíhání nebo v případě, že jste v příbuzenském poměru obžalovaném. Rozumíte poučení, ano? Tak, pane svědku, pokud je 18. listopadu loňského roku do polední hodiny, došlo tam k situaci, kdy tedy pan obžalovaný měl vyskočit na služební vozidlo policie České republiky. Byl jste u této situace přítomné? Nebyl. Byl jste na Václavském náměstí v té době? Nebyl jste tam? Ne. Zúčastnil jste se na nějakých úkonech, které se týkaly vyšetřování některých záležitostí, které se tam udály ten den? Také ne? Já jsem byl na národní tři. Prosím? Na národní tři. Na národní tři. Takže já jsem zřejmě čerpal jsem z těch úředních záznamů, které mám k dispozici, které si tam vyskytoval. Takže k této záležitosti nemůžete podat žádné informace, ne? Co se dělo na registraci na Slováci. Dobře, takže důkazy žádné nebude. Nebudou svědečné, jistě nám hledám zde svědek. Žádná svědečné, ještě si to odlišné, jestli to je tam váš. Dobře, je tohle je kdo? Já jsem už.
To je. Jo, teď si nespomínám. Hlavně, když mi to vozidlo bylo zaparkováno
učteny a vyspoku k tomu vozidlu, zrovna se snažil vyjet to, nebo být odstaveno to vozidlo, které bylo naparkované uprostřed. I z druhé strany, když ještě bylo plán takový prostor mezi chodníkem a tím vozidlem, až pak tam bylo zámen. Všiml jste si, že by bylo obžalovaný nějakým způsobem natlačovat na to vozidlo policie? Ne, to ne. To nepochybně to bylo jako jeho vůli řízený pohyb výstupu na vozidla. Já bych se chtěla zeptat, jestli něco předcházelo, tak na vás, jestli něco předcházelo tomu naskočení pana obžalovaného na vozidlo ze strany policie, nebo jestli si vy dovedete určitě vzpomenout, kde v tu chvíli, než na to vozidlo naskočil, pan obžalovaný byl nebo co dělal? On byl vytlačován směrem nahoru ke koni, po pravé straně. Policií. Policií, jo. I dále by to dít, kdo byl sám, to nebyl jenom on. A dostal se před přední část vozidla. Toho policijního. Já neviděl jsem, co se dělo tam před tím vozidlem, ale viděl jsem pokud, jak vyskakuje na to vozidlo. Dovedete časově určit, jak dlouho mohl na tom na té kaputě? To si nevím. Vy jste potom vypověděl, že když jste na něj zakřičel, nebo použil jste vy z policie, tak on sám se skočil z toho vzlu. No, nějak jako by začal dítat, protože já současně s tím vlastně na policie vůbec na něj skákal. A to už bylo určitě skákal. A ty jste to chtěl užívat? Ano, díval jsem auto ze předu, ale kolegové byli už v druhé straně, když se nechovali s námi společně zadrželi. Při tom zadržení nějaký způsob se bránil? Určitě. Aktivně kompál, taká boka, ruku. A co se týče slovní nějaké způsobem se bránil? To bylo v tom samém duchu, které bylo celý 18. Nebo ještě po tom, co teda byl pan obžalovaný zadržen, vy jste si nějak promýšlel, když je to vozidlo? Já jsem nehledával, nicméně zajišťoval jsem, aby k tomu vozidlu nikdo nechodil, aby nikdo nešahal ty, že tam byly okamžitě vidět od vána nebo si stopy a byl tam koukal jsem si, jestli vozidlo je promáčku nebo ne. Takže viděl jsem tam stopy a promáčku. Na střeše byla promáčka, tuším, a na předním, na tom výku motoru byla stopa. Mm-hmm. Až jsem se koukal, vlastně podtržoval jsem kolegu, který si dělal ve vozidle jako řidič. V době, kdy tam skákal. A vlastně s fotelou jsem trošku tam přišel kolega, který to znamená následně pohledal a teď než Pane Žovaný, prosím. Já se vás zeptám, znal jste situaci na Václavském náměstí v tu chvíli, co vlastně se tam dělal, proč nám je odtahovaná auto a tak dále? Byl jsem tam, tak jsem viděl, co se děje. Takže jste měl od svého nadřízeného nějaké kompetence? Nebo bylo vám řečeno jako policistům, proč vlastně máte dělat kordon odvozu vozidla? Jako posledného obžalovaného, aby vyšlo otázky, které se učili. Já se ptám na to, jestli policista věděl, kdo jsem a... Ne, tak to vás. Dobře, to je druhá otázka. Takže řekněme, jestli jste věděl o situaci, co se děje na náměstí. Už jsem odpověděl, že ano, jsem tam viděl, jsem co se děje. A co jste tady viděl, jestli se může zeptat? A čemu směřuje ta vaše otázka? Jestli pan policista věděl, že je to petiční stánek, nebo zda to není petiční stánek. Nebo... Ale my řešíme to služební vozidlo, na které jste vyskočil, ne váš petiční stánek, pane obžalovaný. Rozumím, ale jestli... Takže se... věci, ano? Takže věci. Dobře. Prosím, mě dotýkal vy, a ne policista uniformovaný. Jsem vás zadržoval, že jste se dopustil. Čili trestného činu, stál jsem blízko, je to mojí povinnost zakročit a zadržet vás. A já jsem do vás popál, nebo co jsem dělal po seskoku s autem? Vy jste neposlechl výzvy, když
jste byl mezi vámi teda ruce dozadu, abyste mohl být spoután, ale vystoupán. Čili to jsem byl na zemi, to se nemůžu rád více, protože mě jsem tlačil od policistů, ale já se ptám, co jsem dělal v době, kdy jste vy ke mně přiběhal a snažil jste mě tlačit hlavou zemi. To už jste byl druhými kolegy tahán směrem zemi. Vy musíte zatýkat způsobem, že člověka povalíte na zem. Já bych jenom říkala, když můžu krátkou námitku, že my tady neřešíme způsob zatýkání, my řešíme váš nebo my neřešíme přečin, kterého jste se měl dopustit, a to je poškozování cizí věci a výtržnictví. A takže ty otázky směřující ke způsobu zatýkání patří úplně někam jinam, případně. No. Jestliže jsem způsobil výtržnictví... Nebudeme diskutovat s paní státní zástupkyní, ano, a budeme klást otázky ty věci, pane Zadu. Už vás upozorním po druhé. Paní zástupkyně vás také upozornila na to, jak se máte ptát a na co se máte ptát, v jakém rozsahu, tedy ne na co, ale v jakém rozsahu. Takže prosím, respektujte tyto naše upozornění. No? Dobře, děkuji. Já se vás zeptám. Já jsem skákal na vozidle. No. Viděl jste videa? Ano, někdy videa jsem dělal. Připravoval, že jsem skákal? Ano. Teď se vás zeptám, ta střecha, která byla pro máčku, kterou jste viděl, proč není obsahem poškození auta? Že jsem... Rozumím otázka. No, že jsem údajně podle vás poškodil pro máčku střechu, ale ona není No, tak na to vám asi těžko svědět může odpovědět. On neprováděl ohledání. Já rozumím, no, ale jestli že viděl prováčku střechu. A nepodílel se na vyšetřování, takže je to jako svědek, pane Zatru. Takže prosím vás, ujasněte si trochu ty pojmy. Další otázka je, zda jste viděl, v jakých místech jsem na kapotě stál? Odpovídali ty poškození tomu, kde jsem stál já na kapotě, když jsem vyskakoval na hodinu. Určitě 100% jste si jist. Nedělal jsem biometrické měření, nicméně trasou, když jste vyskočil na vozidlo, tam byly zanechané stopy a poškození. Zanechané stopy. A vy jste viděli nějaká videa, ke kterým já nemám přístup do policie, která přesně ukazují, kde jsem, odkud jsem ten skok na střechu. To vám nemůžu povědět, že nevím, jaký jste viděl videa. Ne, já se vás ptám, jestli jste viděl videa, které konkrétně ukazují na mě jako na osobu, která stála na daném místě. Ale... Já musím zde známku, protože pan svědek tady říká, že on vás viděl jako v reálu, protože... Já jsem vám stál. Mě zajímá, že jsem viděl videa, já bych byl rád, kdybych je viděl. No, odpověděl vám na to svědek, že nikoli. Dobře, dobře. Je to všechno. Svědečné, prosím vás, náhradu jízdného svědek, žádná svědečné, tady mám vlacenský ukaz. A poté nyní pošel promyslet vašeho kolegu, a to bude pan Řezáč. Nezamlčovat, jinak byste se dopustil trestného činu křivé výpovědi. Máte právo odepřít výpověď v případě, že byste sobě nebo osobám blízkým svojí výpovědi způsobil nebezpečí trestního stíhání, nebo v případě, že jste v příbuzenském poměru obžalovaného. Rozumíte poučení? No?
a ve světě pokud jde o události ze 17. listopadu Lidského roku Václavské náměstí do polední hodiny. Současně jste se tam těch policejních akcí. Ano, přesně. Byl jste přítomen také, když obžalovaný skočil na policejní vozidlo? Částečně, ano. Povězte nám, co jste viděl v této souvislosti. Mě za mě zvuklo dokumentovat přítomnou bezpomínou právní činnost. A když bych dokázal podkladu před vlády na základě rozhodnutí služebních funkcionářů, tak jsme tomu úkolem, co se dělal, zaslechli přičet může, co je, když jsme se otočili, že neměli pana obžalovaného na střeše služebního vozidla Policie České republiky. To už bylo na střeše. Stál tam, nebo... Ten moment, když jsme se k tomu otáčeli, tak tam v tu dobu stál a se skakoval domů za vozidlo. Tam vlastně teda došlo k nějakému zákroku ze strany policie. Čili žádný jiný pohyb na té střeše jste neviděl, že viděl? My jsme v ten moment neměli možnost, protože my jsme kromě toho dokumentovali nebo se snažili zadokumentovat případně i další jednání lidí, kteří se tam nějaké způsobem snažili podílet za zabrání toho vozidla. Takže to všechno jsme odehrálo za zády a my jsme se otáčeli podle zvuku toho, co jsme slyšeli za sebou. Co potom následovalo, jestli se snažil práci obžalovaným? To nevíme, my jsme tam pokračovali zase v rámci toho kordonu s tím vozidlem na magistrálu, kde vlastně to vozidlo nějakým způsobem bylo otaženo. Dobře, takže to je jediné, co jste viděl, může stát tedy na střeše vozidla. Vy jste tedy natáčel celou vizitu? Ne, já jsem nenatáčel. Vy jste tam byl jako druhý policista funkce? Ne, já jsem tam byl jako doprovod člověka, který natáčel. Dobře. Já mu musím se svědečná, moje svědku bude požadovat svědek, nežádá svědečná. Tak ono, tak si máš průkaz. Prostě by máš kolega, jak tam začneme. Svědek, tady Krečmer. Tak je možnost ověřená z prvé číslo 11. 1974. Pane svědku, poučuji vás, že budete vyslechnout jako svědek, tedy vaše povinnosti je, abyste opravdu soudu nezamlčovali, na když jste se vypustili trestného činu křivé výpovědi. Máte právo odečit výpověď v případě, že byste sobě nebo osobám blízkým svojí výpovědi způsobil nebezpečí trestního stíhání nebo v případě jistého příbuzenského poměru k obžalovanému. Rozumíte poučení? No. 17. listopad loňského roku do polední hodiny. Byl jste na Václavském náměstí v té době, pane svědče? Byl jsem na Václavském náměstí. A viděl jste incident, ke kterému došlo u služebního policejního vozidla? Točili jsme kamerou, sekunda, odkaz pro to funkční zjistilo, že mluví nějaký šerzuje přes auto policii. A můžete popsat ten pohyb? Bylo to z přední části vozidla, přes tu kapotu, na střechu a s chodou. Někam nebude, tak sekunda bude vlastně. Čili, že by stál na té střeše vozidla, dělal tam nějaké pohyby, skákal po střeše toho vozidla? No, já jsem schopen, že to bylo na kapotě, na střeši prostě. Osoba tam to byla, bylo takové proběhnutí, já jsem ty vzduchy nestal přímo tu vozidla, stal se okoda. V podstatě jsem reagoval na zvuk, když jsem slyšel nějaký křik, něco, nějaký až. Já jsem zapadal, se takhle, že se zvětšel byl to plynulý pohyb toho člověka, který tam vyskočil. Jste předlou přes vozidlo. Kdyby se tam zastavil, skákal, on nejsi schopný každý z těch takových vlastně vytočil do ruky. Já jsem se zeptal, jestli jsem ho viděl od začátku
ten incident? Toho incident, když jste viděl jakoby od začátku to vyběhnutí na vozidlo. Já jsem slyšel jakoby nějaký vol, tak jsem potom otočil, koukal jsem za to vynášku, tak jsem viděl, že probíhá přes vozidlo osud. Jo. Ale to z ty kapoty, z těch časů. Z kapoty. No, z kapoty vozidlo. Ne, z kapoty skočil na před. Jo. Ale jestli tam postakoval rám, to ty chvíli, ten dal se vyvolá. Tak ještě teda moment jenom, a viděl jste v hledáčku i ten, to opuštění toho vozidla tím člověkem? To hledáčku najednou zmizel, protože se vyvolil kapotu. To bylo to řádlo jako 10-15, tuším přesně kapotu. Takže nevíte. Jako v rámě zmizel z hledáčku, ale jestli skočil do toho, co se stalo? To netuším, jsem na jednom střešně nebyl. Jasně, děkuji. Pane Žalánu, prosím. Vy jste by tady ten, kdo natáčel to policajní video, jak? Jsem byl jeden z těch, co měl na starosti určit. Bylo tam více kamer k dispozici policajních, nebo máte čas? Ne, to ale řeknu. Já se zeptám, nějakým způsobem porovnali jste nějaká videa, jestli jsem skočil na tohle, nebo neskočil jako policie? Za sebe mohu tvrdit, že já jsem záznamem pořídil a ani nevím, co je to budoucnost nebo nakládám, protože... Ale vy jste... Já jsem si myslel, že to takový člověk a předměl jsem dělal nějaký záznam o tím. Vy jste natáčel i záznamy rozhovorů mezi policisty a námi, nebo Zdenkem Bojartem? Já jsem se pohyboval vlastně na začátku toho opatření, tak jsem se pohyboval v tím části, tam tak na městí. A průběžně se natáčel dění, vlastně co se jednalo incident, se jednalo vlastně jediný incident, který tam prostě byl. Natáčel se něco, ale absolutně jsem to nemělo pozornost. To se, jak jsem s tou kamerou prokázal, jsem natáčel. A říkám, já jsem ten záznam, ani jeden z nich nebyl toho. A od kolika hodin prosím se tam měl? Když kolika hodin? Mně si opatření začalo 10-11, takže to jsem tam. Myslím, že 11 hodin. Dobře, prosím. Všechno, pane zákonníku. Bez dalších dotazů ke svědkovi budete žádat svědečné náhradu z výzvání svědek a žádat svědečné děkujeme. Vše, vlastní výkazy. Řekli mi svědomu. Pravé zadní dveře 1200, poklep
materiál polep těchto dveří 2000, výměna líka motorového prostoru, práce 275 Kč, alokování líka motoru plus materiál plus práce 2850 Kč, celková částka tedy 18685 Kč. Já vím, že jste k té nějaké připomínky, tak se zeptám přímo u této důkazu, jestli se k tomu chcete vyjádřit, pane Sadkovi. Já bych poprosil, zda bych mohl pro lepší porovnání s videozáznamy získat nějaké ty fotografie, protože mám za to, že zadní právě dveře vůbec nebyly poškozeny po mém zásahu. A co se týče cen oprav, nevím, co bych měl rozprodat, ty se neřeším, já neznám, nevím, u koho se nechávají opravovat policisté vozidla, tak já nevím. Cenu neřeším, ale rozhodně to poškození... Dobře, k tomu se nechávám ještě postavit. Protokol o ohledání místa Šimo a fotodokumentace na číslo disku 8 až 32. A pořízená tuto dokumentace z kamerového záznamu na číslo 36 až 49. A testu na číslo listu 52, ten je bez záznamu dosud čistý. Takže tím podotýkám, že budeme promítat ty kamery, jo? Takže k tomu se dostaneme v zápětí k těm listinám zbývajícím. Máte něco ještě? Mám tady pro vás jenom k těm videím jako popis nějakých minut, to můžu dát k tomu pro vás. Tři vstaky.
výřezy z kamerových záznamů, to je to tak? No, to máme ten postup, že se tam je všechno. Thank you.
první reakce byl ten naší demonstrace. Co pokusím narušit s podložením proti vládě a tím pádem vládě pomoci. Během dvou vteřin asi zaskočil. A
nemám k ním co říct, protože podle mého policie má k dispozici i podle záznamů, které máme my na našich kamerových záznamech, byli úředníci i policisté s kamerami blízko auta. A je zvláštní, že tyto záznamy v důkazech policie nejsou. A to je asi všechno, co bych tomu chtěl říct. A chtěl bych poukázat na to, že je třeba problém videozáznamy všechny a i České televize. Asi nemám k tomu co říct. Nechápu, proč policie nedává veškeré důkazy, pokud chce někoho odsoudit nebo označuje někoho za výtržníka, tak je třeba by všechno dala důkazy. To je můj vyjádření. Nechápu, proč policie, pokud má videozáznamy, které by mohly prokázat daná poškození a situaci kolem toho auta přesnou, proč je policie nepoužije a nedá je soudní dispozici. Yeah.
Já vzhledem k tomu, jak je čitelný ten záznam, který máme k dispozici, ten záznam policejní, já skutečně nevidím žádný důvod k tomu, abychom jaksi další důkazy k tomuto prováděli. A samozřejmě s těmi námitkami, které pan Sap uplatnil ohledně toho rozsahu poškození toho vozidla, to samozřejmě tím se soubude zabývat, protože tu mám taky dostatek informací, aby posoudil tohle záležitost. Tak já skutečně mám za to, že provádění těchto důkazů bude bylo vzhledané situace nadbytečné. A pokud nejsou další návrhy na doplnění dokazování, to je na státě zástupkyně na pan Svart. Já bych ty videa pustil, protože tam byste viděla paní soudkyni, že střecha promáčka nebyla, že možná nebyla ani poškození zadních dveří, což vlastně poukazuje na to. Dobře, to opakujete stále to, co jsem už teďka se s tím víceméně vypořádala. Já bych teda ještě, mě přijde, že to s celou věcí souvisí, předvolal organizátora a moderátora celé akce, který vybízal policii a i pana Filu a pana mám tady záznamech, aby objasnili, proč dali rozkazy k tomu odstranit petiční stánek a následně tím vznikla tato situace, takže to je asi to, co bych chtěl říct. To můžu jmenovat, je to pan Fila a je to ještě jeden další člověk. Pan Vůček, který měl asi celou akci na starosti, Marjana, prosím. Já si myslím, že asi z hlediska nic nepadá. Takže pokud jde o návrhy pana obžalovaného na doplnění dokazování rozsahování předestřelání těchto návrhy zamítám, já je považuji za zcela nadbytečné, protože skutečně řeší situaci, která má souvislost s touto věcí, kterou projednáváme okrajovou. Věnovali jsme se i této okrajové záležitosti poměrně dost široce už při minulém hlavním řešení a nevidím skutečně žádný důvod pro to, abychom ji rozebírali tak důkladně ještě znovu. Neruším vás, pane. Takže podle mého názoru ty důkazy navrhované panem Obžalovaným jsou v této fázi trestního řízení před soudem skutečně nadbytečné a nemají ani bezprostřední vztah pojednávané věci. Vzhledem k tomu, že není dalších návrhů na doplnění dokazování, důkazní řízení prohlašuje za skončené a paní státní zástupkyně by požádala o závěrečný návrh. Vážená paní předsedkyně, vážení přítomní, obžalovaný pana Miloše Cacha z dvou přečinů, a to je také z přečinu poškozování cizí věci a dále z přečinu držnictví. Těchto skutků jsem měl dopustit jednání, které jednak je podrobně popsáno návrh na potrestání a jednak v celém důkazním řízení jsme ten skutek tady několikrát slyšeli popsaný od svědků. Ostatně i od samotného obžalovaného, který nijak nespochybňuje, že na střeše vozidla byl. Já mám za to, že v průběhu příprav, nebo v průběhu jak přípravného řízení, ale zejména tady toto průběhu, hlavního výčinu, nebo obou hlavní výčinu bylo vina pana obžalovaného jednoznačně prokázána. A to kromě jeho samotné výpovědi, tak i zejména tedy výpovědmi svědků. V této souvislosti bych chtěla jenom upozornit na to pana obžalovaného, že z jeho argumentace vyplývá, jako kdyby výpověď svědka nebyla důkazem dostatečným a jako za dostatečný důkaz považovala pouze nějaký fotografický důkaz nebo případně videozáznam. Dnes jsme tady slyšeli zcela přesvědčivě vypovídat minimálně jednoho svědka, který zcela pregnantně vyjádřil, jak k poškození vozidla došlo. Viděl jednání pana obžalovaného od samého počátku do konce, kdy tedy se
sám podílel i na jeho zadržení. A zcela jasně popsal, že trasa pana poškozeného, pana obžalovaného, jednoznačně korespondovala s tím poškozením, které bylo potom na policejním vozidle shledáno. Mám tedy za to, že o tom vůbec nelze pochybovat, že k tomuto skutku došlo. Byť je celkem pochopitelné, že se panu obžalovanému nelíbí škoda, která byla tedy policie České republiky vyčíslena a lze podotknout, že co se týče poškození zadních dveří, tak tam opravdu dávám na zvážení soudu na rozdíl od podaného návrhu, protože si mám za to, že k tomuto poškození mohlo dojít při pohybu pana obžalovaného, tak jak jsme tady slyšeli ze svědeckých lidí a tak, jak vyplnulo i z kamerového záznamu, který byl také velmi jednoznačný. Co se týče, to je tady, co se týče ke skutku nebo k jednání kvalifikovaného jako poškozování cizí věci, co se týče k jednání kvalifikovaného jako příčiny tržnictví, tam si myslím, že není třeba podrobně rozebírat. Dikce zákona přesně říká, že kdo se dopustí veřejně nebo na místě veřejnosti přístupem hrubé neslušnosti tím způsobem, tak se dopouští tady přečinu výtržnictví a to zase z toho záznamu i ze svědeckých výpovědí je zcela zřejmé, kdy pan obžalovaný si musel být vědom, že toto jednání lze, nebo měl být minimálně vědom toho, že toto jednání lze takto kvalifikovat. Co se týče těch dalších argumentů týkající se, proč toto jednání vzniklo a proč vlastně byl donucen pan obžalovaný k tomu, aby zaskočil na policejní auto, to považuji za součást obhajoby a myslím si, že to s danou věcí může to celou situaci nějakým způsobem dokreslit, nicméně nějak, určitě ne omluvit, nebo že by to byla okolnost, která by vylučovala protiprávnost toho jednání. Proto tedy navrhuji, aby soud uznal pana obžalovaného viní tak, jak je podáno v návrhu na podání nebo na obžalobu, nebo na potrestání. A s ohledem na to, že pan obžalovaný je doposud osobou soudně netrestanou, navrhuji, a je ohrožen tedy trestní sazbou až 2 roky, navrhuji, aby mu uložil trest na samé spodní hranici, respektive trest v rozmezí několika měsíců, trest východní, tedy odložený na zkušební dobu, podmíněně odložený, případně trest alternativní, tak jak už bylo rozhodnuto trestním příkazem. Na závěr bych chtěla podotknout, že v případě, že by pan obžalovaný jaksi byl ochoten nahradit škodu, tak se nelze úplně vzdát i postupu podle paragrafu 307 trestního řádu a následující, kdyby mohlo být po úhradě škody rozhodnuto o podmíněné nebo na pověží by mohlo být rozhodnuto i o podmíněném zastavení trestního skutku. Děkuji, paní státní zástupkyně, pane Carku, máte právo. Děkuji. Takže já bych k tomu chtěl říci především to, že jsou tady dvě věci, výtržnictví a škoda, kterou jsem měl způsobit. Sami jsme se zde dnes slyšeli a viděli jsme videa, která neprokazovala, ani jedno video neprokazovalo, že bych na daných místech poškozeného auta byl, protože střecha promáčknuta nebyla. A daná místa, která jsou poukazovaná policií, dle mě byla už předtím na tomto autě, protože policie podle mě neeviduje závady na těchto automobilech služebních. Tudíž myslím si, že se jedná o křivé obvinění, které bude prokázáno kamerovými záznamy, které máme k dispozici. To se týče škod, které jsem měl způsobit, dle mě jsem je nezpůsobil a jsou dle mě využity pro moji kriminalizaci v pohledu toho, že v podstatě poukazujeme na změny, které tento systém státní moci nynější, který si říká demokracie, odsuzuje. Takže já říkám, že je jenom využito mého zkratu, který byl také způsoben tím, že jsem dostal elektrickým obuškem od policie v době, kdy jsem seděl na zemi. Evidentně z těch našich videí je vidět, že ruka policisty, která sahá mezi nohy policistům v první řadě, kteří vytlačují lidi, sahá mezi moje lopatky a tudíž mě měla narovnat, aby mě mohli odhodit za auto, na které jsem potom vyskočil. To znamená, že jsem dostal elektrickým obuškem na zemi, byl jsem odsunut, když jsem stál. A poté jsem běžel kolem automobilu a naprosto spontánně a řekl bych i
v následku tohoto, protože jsem, pokud by byl při smyslech, tak bych věděl, že bude následovat dotčení. Ať už by bylo fyzicky, tak jak ho udělali pánové policie, anebo ať by bylo prostě odvedení na služebnu a znemožnění pochodu České televizi. Takže to je věc výtržnictví. Navíc bych chtěl říct, že bych byl rád, kdyby bylo respektováno k tomu, že jsem občanem v odporu a cítím se jim být z hlediska toho, že jsme využili veškerých možností i petičního práva, které nám je na ulici policisty upíráno, takže cítím se občanem v odporu a občan v odporu má atributy neuposlechnout příkazů, pokud je odstraňování demokracie a já cítím, že jde 23 let. Dále bych chtěl říct, že škoda, dále bych chtěl říct, to je asi k tomu vytržení. Myslím vás, jste tady... Já odcházím. Jako, to že se tady vyřešejí příčinní souvislosti, to, proč Miloš Cak musel utéct, protože znal, pane, co dává Bouškem, už znamenal, co vládou. Pane, nepříšte, a ty Boušky, já jsem přines do... Já jsem ty Boušky přines sám do této republiky a zkusil jsem si účinek... na svém těle, takže nevíte, že to je vážení, pokud hodláte vaši přítomnost posuzovat tak, že to je arena pro to, abyste tady vykládali svoje politické názory, tak vás upozorňuji, že toto není vhodné místo k tomu, abyste je tady jaksi dávali najevo. Je to trestní řízení a tyto vaše výstupy tady skutečně nemají co dělat. Já bych poprosil, aby soud zvážil to, že věřím tomu, že na daných místech poškození není žádná moje stopa, to znamená ani na prostředku kapoty, ani na druhé straně, to znamená na levé straně části kapoty, která je odřená od něčeho, ani na promáčkání kapoty a už vůbec ne na zadních dveřích, čímž v podstatě žádná škoda mnou nemohla vzniknout. Věřím, že tam nejsou na těchto místech moje stopy a pokud tam jsou, tak věřím, že mohly být přeneseny, protože věřím, že existuje možnost, jak stopy přenést, protože na kapotu jsem vstoupil pouze jednou jedinou stopou a úplně na jiném místě než je poškození. A věřím, že to auto ani nemělo evidované poškození. Takže to je asi všechno, co bych chtěl říct. A cítím se naviněn a to je všechno. Pane státní zástupkyně, vám tady nabídla určité řešení, bylo to pro vás rozhodnutelné to řešení? Jediné řešení je pro mě to, že mě svobodí a že budeme muset dále. Takže bych vás požádala, abyste opustili jednací svým, že se bude vyhlášen platnání. Tak jakoby jakým způsobem můžeme dodat ty videa jako součást materiálu, protože to je tak podstatné. Abyste mě neobtěžoval a nechodil za mnou. No ale on je to opravdu podstatný. No dobrá. Co se dá dělat? Znamená, že zakazujete video. Vyjádřila jsem se...
Tak já počkám, že si to řeknete všichni, ale nebudu čekat dlouho, pokud se to dotáhne, tak vás všechny vyhodím a pak budeme pokračovat. Prohlašuji usnesení podle paragrafu 222 odstavec 2 trestního řádu se skutek spočívající v tom, že dne 17.11.2012 v době kolem 11.45 hodin Praze 1 Václavské náměstí před domem číslo 60/805 během přípravy akce Všelidového sněmu za skutečnou demokracii vyskočil na policejní vozidlo RZ8A6 2479 ve standardním barevném označení majitele policie České republiky, krajské ředitelství policie hlavního města Prahy IČ 7515472 se sídlem v Praze 4 Kongresová 2. Načež přeběhl přes jeho přední kapotu a začal poskakovat na jeho střeše, v důsledku čehož vznikla na přední kapotě hlubší promáčklina kruhového tvaru o velikosti přibližně 6 až 8 cm, na pravém blatníku promáčklina oválného tvaru o velikosti přibližně 3 až 5 cm, a na levých zadních dveřích u spolujezdce hlubší kryt, kdy dále znehodnotil žlutou část reflexního pruhu, čímž obviněný byl Chcák, narozený 6.7.1978 v Pardubicích, trval Vita Malonkova 466 Pardubice Poladiny, mělo způsobit uvedené poškozené policejní součásti poškozený vozidla škodu ve výši 18 685 Kč. V němž je návrhem na potrestání spatřováno spáchání přečinu poškození cizí věci podle paragrafu 228 odstavec 1 trestního zákoníku a přečinu výtržnictví podle paragrafu 358 odstavec 1 trestního zákoníku postupuje úřadu městské části Praha 1 posouzení, zda se nejedná o přestupek. Pokud jde o důvodnění mého rozhodnutí, k tomu bych řekla následující. Z provedených důkazů je celkem zřejmé to, že Miloš Csák 17. listopadu loňského roku vyskočil na policejní vozidlo, kde tedy setrval zhruba 1 až 2 sekundy. Poté tedy střechu tohoto vozidla opustil a byl tedy spacifikován policisty a následně tedy předveden na policejní služebnu. V jednání, které tedy obstálo ve skutkové větě návrhu na potrestání, spatřovala státní zástupkyně obvodního státního zastupitelství spáchání. Jednání tedy přečinu poškození cizí věci podle paragrafu 228 odstavec 1 trestního zákoníku 1 přečinu výtržnictví podle paragrafu 358 odstavec 1 trestního zákoníku. Vyslechli jsme tedy pana obžalovaného, řadu svědků, kteří tedy svědčili jak ve prospěch Miloše Csáka, tak tedy v jeho neprospěch, kdy tedy uváděli, jakým způsobem se choval, z jakých důvodů musel být specifikován a jeho škodu jaké rozsahu na vozidle způsobil. Pokud jde o ten rozsah způsobené škody, jsou si je vědom už v této chvíli, že ten rozsah způsobené škody není vyčíslen objektivně. Zcela jednoznačně tam jde vyloučit tedy poškození vozidla na zadních levých dveřích, kdy tam byl nějaký hlubší vryb a znehodnocení
části reflexního pruhu. Tady v těch místech obžalovaný vůbec jaksi nebyl zaregistrován při tom svém jednání, čili tady i podle fotodokumentace se jedná o celku zanedbatelná poškození na vozidle a předpokládám tedy, že slíkaný řidičské vozidla nemusel při přebírání nadbatelů povšimnout. Každopádně provedené důkazy nepotvrzují, že by už tak toto poškození mohlo spáchat. Pokud je o jednání pana Cacha samotné, je zcela jistě rozdíl posuzovat toto jednání za zcela klidné situace v prostoru, kde se nic neděje a kde člověk, který své volně tedy se takto chová, se určitě dopustí závažnějšího jednání, které by bylo třeba podřadit pod trestný čin, vzhledem k tomu, že když tedy i okolnosti případu vyzvyšují tu společenskou škodlivost jeho jednání. V daném případě je třeba zamyslet se zejména nad tou situací, za jaké se tento incident stal. Viděli jsme tady kamerové záznamy, já se domnívám, že byly naprosto dostatečné i v podstatě s tím, s čím jsem se mohla seznámit z toho záznamu České televize, tak tam je zřejmé, že tedy na Václavském náměstí byla situace, řekla bych, poměrně dost nepřehledná, tak jak tam narůstaly ty emoce. Zblízka jsme viděli, jak to vypadalo incidentu samotného, který dneska řešíme. Čili posuzuji tu věc v kontextu s celkovou situací, s celkovou náladou, která v té době na Václavském náměstí panovala. Chci tím říct, že v žádném případě nemohu tleskat tomu, co pan Cach tam prováděl. I když mluvím o tom, že tam vládly po určité míry silné emoce na všech stranách nebo na obou stranách, řekla bych, že vážný člověk by skutečně neměl podléhat nějaké dalové psychóze a trošku se s tou situací lépe vyrovnat a neřešit ji takto dramaticky, jak vyřešil tedy pan Cach. V podstatě i ke své újmě nakonec. V této souvislosti bych chtěla říct nejenom na účet pana Cacha, ale v podstatě i na jeho sympatizanty tolik, že já slyším po celou dobu řízení v této věci pouze citaci článku 23 listiny. Já skutečně nechápu, jak můžete tu svoji činnost, tak už je prosím jakákoliv, omlouvat pouze článkem 23 listiny a nebrat v úvahu i listinu práv a svobod jako takovou, jako celek. Vytrhovat tento článek z kontextu a navíc vůbec jaksi nebrat v úvahu další zákony platné v naší republice. Vaše občanská neposlušnost má totiž také určité meze a nikdy jste se měli samozřejmě také vymezovat. Vaše práva jsou všeobjímající. Každý člověk má svá práva a vy nemůžete zasahovat do práv jiných lidí. Jestliže tady plédujete za skutečnou demokracii, tak bych očekávala, že to bude na trošku inteligentnější úrovni a že budete využívat možnosti, které k tomu stát dává. Že budou ty možnosti legální a že se nebudete dostávat do střetu se zákony.
demokracie je o dialogu, o diskuzi a není možno si plést s jiným zřízením. Tolik bych chtěla říci po té stránce i víceméně politické, protože samozřejmě já tento proces v žádném případě nehodlám politizovat, ale politizujete ho v podstatě vy sami a přitom jde o činy, které mají úplně jiný základ. A pokud by vaše jednání, na které vám samozřejmě vůbec nikdo nepovídání, abyste uplatňovali své myšlenky, o tom ta demokracie také je, abyste uplatňovali ale takovým způsobem, který není v rozporu se zákonem. Nemůžete všechny své činy opírat o článek 23 a tvrdit nám všem, ostatním, že tudíž je vaše jednání jedině ospravedlnitelné, jedině možné a nepostižitelné. Tak to prostě není. O to bych žádala, abyste začali usilovat a nad tím také přemýšlet, protože je pan Cachlý, tak není to naše poslední setkání. A na tom, co dneska říkám, na tom si prostě trvám i do budoucna. Těch možností uplatňování práv a svobod máte spoustu a můžete uplatňovat naprosto legální cestou, aniž byste se dovolávali pouze prostě jediného článku v listině, který si zaštítíte. Je to trošku jednoduché myšlení a zvlášť velmi jednoduchý výklad. A to je přesně to, co vy umíte. Být v opozici, být vulgární, hrubý, prásknout držman a odejít. Takže vážení a pane Cachu zvlášť, posouzení této věci jsem tedy uzavřela tím, že v jednání, které jsme tady podtahli výčení řešili, v něm tedy nespatřuji žádný trestný čin a domnívám se, že tímto jednáním by se měl zabývat příslušný orgán, kterým je Úřad městské části Prahy 1, v jejímž odvodu incidentu došlo. Já tady nechci dál rozebírat nějaké další skutečnosti, protože to považuji za v celku nadbytečné. Vzhledem k tomu, že to podstatné, co jsem chtěla říct, jsem už řekla. Trvám na tom, že ta vyčíslená škoda není objektivní, což je jedno hledisko, na základě kterého tedy nehodlám tuto věc řešit jako trestný čin. A druhým hlediskem je to, že společenskou škodlivost jednání jako celek nevidím natolik vysokou, že by bylo možné se touto věcí zabývat jako trestným činem a jako za trestný čin ukládat tomu obžalovanému trestní sankce. Proti tomuto rozhodnutí je možno podat stížnost do 3 dnů od oznámení tohoto usnesení. Stížnost má pouze paní státní zástupkyně. Já nyní požádám tedy o to, aby se vyjádřila. Já se vyjádřila, já bych se vyjádřila. Dobře, děkuji a hlavní učení tedy skončeno.